Tento díl neskreslené vědy věnujeme geneticky modifikovaným organismům GMO. Ale zklamu ty z vás, kteří se těší například na krávu se dvěma vemeny, která by tak nadojela více mléka, nebo na člověka se čtyřma rukama, který by vykonal více práce. A nebo. No to ani nebudu říkat. Na GMO se podíváme racionálně z vědeckého hlediska a zjistíme, že úprava DNA je vlastně šlechtění, které člověka provází už od nepaměti. Proč se vlastně šlechtí organismy? Je to snaha dodat původní rostlině nebo organismu hodnější vlastnosti, například lepší odolnost proti škůdcům, lepší odolnost vůči rozmarům počasí nebo urychlení růstu. Nejstarším šlechtitelem, však není člověk, ale příroda sama. Tomuto procesu říkáme evoluce. Náhodné mutace organismů měly za následek, že se z daných druhů začaly vyvíjet druhy jiné, změněné. První šlechtitelské úspěchy se začaly objevovat ve chvíli, kdy se z člověka zběrače stal člověk zemědělec. Postupem času začal zjišťovat, která plodina mu vyroste nejlépe, s nejvyšším výnosem a tu pak začal pěstovat více na úkor rostlin s výnosem menším což je logický. Následně začal člověk rostliny křížit mezi sebou a tím se mu dařilo původní plodině dodat vlastnosti i plodin jiných. Tím nejznámějším byl zakladatel genetiky a brňák jako já Gregor Johan Mendl. Ale u takto kříženého druhu se mu projevovaly nejen inovace chtěné, ale bohužel i nechtěné. Například pokusy ruského biologa Karpešenka, který se rozhodl křížit Řetkev a Zelí. Což opravdu lze. Chtěl získat nový druh, který bude v podzemní části Řetkev a v nadzemní Zelí. Vytvořil druh, který byl nazván Řetkvozel. Ale výsledek vypadal bohužel přesně obráceně, než zamýšlel. Ale dost už o historii a vplujme do moderního světa. Když už se vědcům v 50. letech minulého století podařilo objevit strukturu DNA, začala se nabízet možnost vlastností organismů ovlivnit i jinak, a to zásahem přímo do jejich DNA. DNA, neboli deoxyribonukleová kyselina, je soubor genů, čili dědičných informací každého živého organismu, které následně určují jeho vlastnosti. První metody tvorby genetické modifikace byly založeny na náhodných změnách pomocí metod, genového inženýrství. Ale když v DNA vědci dokázali existenci enzymů, které jsou schopny DNA na určeném místě rozstřihnout, přijmout gen z jiného organismu, následně ho spojit s původní DNA a pak šroubovici opět sešít, začalo genetické modifikování organismů naplno. Těmito řízenými a cílenými změnami se zabývá biotechnologie. Tím nazýváme jakoukoliv technologii, která využívá biologické systémy, živé organismy nebo jejich části k určité výrobě, přeměně či jinému specifickému použití, například potravinářství, zemědělství, medicíně a průmyslu. Jedna z těchto technologií je transgenose, to znamená vpravení části DNA jednoho druhu do DNA druhu jiného. V současnosti je nejběžnější GM kukuřice s vloženým genem z půdní bakterie Bacillus thuringiensis, odtud BT kukuřice. Tento gen kukuřici propůjčuje odolnost proti škodlivému zavíječi kukuřičnému. No a díky tomuto genu produkuje rostlina protein, který má toxický účinek na zažívací ústrojí zmíněného hmyzu. A tomu nedělá dobře. Pro jiné druhy hmyzu, zvířat či ptáků je tento protein neškodný a v trávicím ústrojí člověka se velmi rychle rozkládá, takže nehrozí ani riziko alergenních reakcí. Další technikou je například metoda CRISPR. C -R -I -S -P -R, při které se do DNA organismu nemusí vpravovat cizorodé geny, ale ovlivňují se jeho vlastní. Pomocí metody CRISPR byla nedávno vyvinuta téměř bezlepková pšenice. Příkladem genetické modifikace je zlatá a železná rýže, kterou vědci vyvíjejí i díky požadavkům humanitárních organizací. Cílem je snaha o řešení problémů s nedostatkem potravin v nejchudších zemích. Zlatá rýže je obohacena o beta-karotén, ze kterého si lidský organismus vyrábí vitamin A. Železná rýže je naopak bohatší na železo a tím zabraňuje chudokrevnosti. Geneticky modifikované organismy však nejsou pouze rostliny. Jelikož princip úpravy DNA je velice podobný v říši rostlinné nebo živočišné, jsou geneticky modifikováni i živočichové. A tak získávají i živočichové nové vlastnosti a stávají se tak transgenními zvířaty. Příkladem jsou krávy, které jsou rezistentní k BSE, nemoc šílených kráv u kterých je nežádoucí gen, který způsobuje porovatění mozku, vyřazen z provozu. Takže nešílej. Geneticky modifikovaní živočichové se využívají i ve zdravotnictví při výrobě humánních léčiv. Například GM koza produkuje antitrombin, který ovlivňuje srážlivost krve a je obsažen v lécích atrin a kanuma. Dále máme geneticky modifikované mikroorganismy. GMM. Vůbec první GM bakterie využívané člověkem jsou bakterie syntetizující inzulin. Inzulin se v minulosti získával z prasečích nebo hovězích slinivek. Takto vyrobený inzulin ovšem nedokázal kvůli nepatrným odlišnostem plnohodnotně nahradit lidský inzulin. Novou šanci přinesla právě genetická modifikace, kdy se gen lidského inzulinu vpravuje do zcela neškodné lidské střevní bakterie, která se pak může pěstovat ve velkém. Prostě taková farma bakterií. Geneticky modifikované organismy jsou určitě budoucností planety. GM rostliny budou mít například vyšší výnosy a vydrží například extrémnější podmínky. Tím pádem se jich na jednom hektaru vypěstuje víc budou rezistentní proti škůdcům a nebude se muset používat takový množství pesticidů. A proto naučme se třídit informace vědecké a lobistické. Něco jsou fakta, něco jiného zbožná přání lajků. Ať už jsou to pozitivně smýšlející pěstitele či chovatele, nebo jejich zásadní odpůrci. No tak a to je všechno. Mějte se GMO.